samoučkej sloupek a gumu. A tady se přibírají dveře. No, takhle se do toho jenom do té gumičky takhle. Jinak do toho ale prší normálně, jo? Do toho. Ty jsi pěkně vymyšlený. Teď jenom brečejí, že nechtějí lidi kupovat. A co to nezlomí? To se nezlomí. O, klasika. Klasika, no. Tisícovka. 1100. Ale ty potom ty silnějšího měl dva chrpátor, neměl? Ne, to byla tisícovka právě. 1100 už byla jenom s jedním. Jo, takhle. Hm. O, je tam velký rozdělovač. Hele, a řekni jim, kolik jich bylo vyrobených? 1100 bylo 1114 kusů. A to víte, kluci. Já měl tam být malej rozdělovač správně. No, no. Ještě první stovky ho měli malej. No. Jo, první stovky. 70. rok ještě měli malé. Já to mám všechno doma, ale tohle to jsem tam dal, ono to s tím lepší jede. No tohle možná mělo určitě ještě jako termosytíč originál, ne? Jo, jo, to tady. Jo, tohle, jo. To šlo vždycky dobu v zimě na ten sytíč, prosím, který se to přihřálo. No, to jak to bylo nastudovaný, že jo? Máš to hezky. Tu. A to okýnko takhle. Ukaž mi dobrý, to i s tím, jo? I s tímhletím rámečkem, jo? Takže tam zajede do toho. Jo, takhle, to je pěkný, co? No. A můžou děti vyčumovat ven. To je pěkný. To by bylo povinný s tím jezdit, jenom tak, že se stažený. No to je paráda, to jsem teda nevěděl. Odevřeš a takhle jedeš. Je tam díra. To je pěkný, vej. Teď je to nádherný. Máš to hezký. A když jedeš, to jo. Jo, takhle jede. To je limovaný, co? A přilehne to na sebe jenom na tu gumu tam, viď? Ten jenom na ten jazyček, to mi dalo 14 dní práci to vymakat prostě, než... To víš. To prostě se...